Pojďte blíž, ale pojďte blíž ještě. Tady. Smíšku. Ahoj. Zdravíčko, zdraví vás TV Nevím, která se právě dnes. Takže 18.5. právě v tuto dobu, takže v 5 hodin. A právě na tomto místě, takže v hlubokém lese. Hlásí, protože právě dnes startuje velká celosvětová soutěž Přežiješ? Bylo jich tisíce, ale zbylo jich jen 13. Je 5 velitelů, 4 pomocníci, to znamená dohromady 9 koučů. A 9 koučů vybralo těch 13 nejlepších chlapců. Z těchto malých chlapců udělají pořádný chlapy. Je právě 6 hodin a my se nacházíme na teoretické části výcviku těchto chlapců. Ptáte se, proč teoretickou část? No protože zítra ji využijí hnedka v praxi. Měli chlapci část teoretickou, protože v sobotu přišla na řadu část praktická. Jejich podmínky jsou opravdu drsné. No, však přesvědčte se sami.
a black hawk down. We got a black hawk down. Super 6-1 is down. We got a burn down in the city. Takže všechny čety, příprava na rozcvičku. Takže, jste všichni. Jestli tam někdo bude, tak ho tam hodím taky dýmovnici. Dobrá. Takže bude rozcvička. Tady je nový vylotil čety. Waste the flag, cool, red, white, and blue. And when the
A už je to desítka, už je to desítka. Neboj. Počkej. Jo, zpátky. To, proto to máme v rejle. No. Tak, může jít znova. Na misi vpůjdu. Vyhráme. Ty jo, dobře. Černý, jo. Dobře. Dobře, neboj se. Na misi vpůjdu. Pěkně. No zase mějte, že to tady nemá nikdo, hele. No to si piješ. Tak dobrý, pěkně. Pěkný, hele. Dobře, dobře. Luxus, dobře. Dobře, jako. Gratuluju. Včera na stěžce? Ne. Ani jednou ses nelek? Ne. A co podle tebe bylo nejhorší? Co? Nejhorší, tak to je kapitán. Kapitán. Děkuji. Líbilo se ti tady? Jo, moc. Myslíš, že ti to něco přijde?
přineslo. No. Zase z toho něco. Měl jsem nějaký příklad asi, jo. Bál ses? Na trochu, jo. To jsi se úplně v začátku myslel. No, to bylo takový trochu... tady... Je to takový jako pošahaný. No. A kde ti přišla nejhorší? No, asi... ten večer, no. Ten... Co říkala. Ta seska ty odvahy. A nejlepší? To slánce. Co ti tady líbilo? Jo, dobrý. Co za ti přišlo nejhorší? Nevím. Nic? Asi ne. Co ti přišlo nejlepší? Střelnice. Vzal jsi z tohohle všeho vlastně vůbec něco? Asi jo. A co? Tak něco o tom Airsoftu. Dobře. Kdyby jsi měl možnost, jel by se sem znova? Asi jo.